Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Zaklínač 3. Pokud náhodou netušíte, kdo nebo co je to Zaklínač, tak právě teď se najednou koukáte. Jsou to tvorové vycvičení speciální výcvikem, kteří prošli mutacemi, aby byli schopni bojovat se špínou celého světa, což znamená různé přízraky, různí utopenci a třeba ten buba, kterého máte pod postelí, který vás chytne za nohu, pokud se dost rychle nedostanete pod peřinu. To všechno je naše práce, sloužíme tady jako detektivové, jakožto v podstatě taková policejní brutální síla, jsme nezávislí většinou a neuvěřitelně charismatičtí. V dnešním pohledu se podíváme na boj s Griffinem, doufejme. Pokud se mi to teda podaří. Což znamená, tady kdesi lítá Griffin. Což když se podíváme do bestiáře, zjistíme, že to není zrovna krásný tvor. Je to napůl orel a napůl kocour, což je kombo jako blázen. No a naším cílem je se s ním tady vypořádat. Ničí život všem v okolí, no a pokud chceme, aby se tady všem žilo hezky, tak je nutné se s ním vypořádat. No a taky samozřejmě Nebelvír má v, pokud se nepletu, v erbu Griffina, což znamená, kdo by nechtěl být Nebelvír. Sakra práce, kdyby jsem chtěl být Havra Spar, tak tady lovím Havra, na to by byl hodně krátký díl. Teď si ukážeme nějaký ten souboj, což znamená, tady máme utopence, což jsou, nebo nějaké topivce, nebo co to tady je, což jsou takový hnusní tvorové, kteří většinou jsem myslel, že vylézají poměrně v noci, ale vzhledem k tomu, že je ráno, tak možná stále ještě nedodělali svou běžnou obchůzku, no a my se teďka půjdeme s ním vypořádat. Pokud jste nehráli předchozí díly, máme k dispozici dva meče, jeden železný, po případě ocelový, pokud chcete být přesný, no a druhý, ten je speciální, to je stříbrný meč na monstra, který dává speciální poškození. K dispozici máme také několik, dalo by se říci, kouzel, jsou to spíše znamení, zjednodušené kouzla. No a pokud budeme šikovní, tak i nějaké ty bomby anebo podobně. Doufám, že mi to půjde, protože kruci práce je to těžké a i obyčejný topivec či utopenec vás dokáže ohrozit. Takže zapneme náš Geraltovský smysl jako z kriminálky Miami. Tohle je oheň, to jsem nechtěl, špatný čulík. Takže, co to slyším? OK. Jaké jsi zvuky? Někdo tam chodí a mlaská. Padá to na nějakého gluma. Ne, to jsou ti topivci. To znamená, my je teďka půjdeme nějakým způsobem zpracovat. Protože za prvé z nich dostaneme ingredience. A za druhé tady právě pro mě. Hele, tady někoho už zpracovali oni, no tak to je smutné. Co to tady je za hnus? Jakási mlha to bude? A podle mě to bude ta mlha speciální. Tak, co tady máme prohledat? Panenka černé magie, ok, on se tady o něco snažil. Na Zaklínači se mi strašným způsobem líbí to, že tady v podstatě není jakási základní linie něčeho. To znamená, ano, tady jsme viděli jakousi panenku. Co ten týpek tady s ní dělal, to si musíme domyslet. To znamená, snažil se tady ty utopence nějakým způsobem zahnat, možná. Nebo tady dělal nějaký rituál a on je oživil, možná. Těžko říct, to se dozvíme, možná, nebo taky nedozvíme. Tak co to tady máme? Máme tady jakousi lodičku. Spoustu, jsou tam tři. Bylo by fajn, kdyby tam byly pouze tři, protože už tři bude celkem problém. O bože, to je tak pěkná hra. OK, takže tady máme topivce číslo jedna. A jdeme na něj. Chlapče, tak co mi tady? Tak, bohužel, nějaký speciálně silný. Ne. Tak, jdeme na něj. Oheň nemají rádi. Tady máte oheň. Budeme ležet na toho vzadu, kterého jsme zranili. Doufám, že mi ten jeho kolega tady nezačne zpracovávat. Tak, jeden dole. Já se trošku vrátím. Nevoláš si kamarády, že ne? Maminku, tatínka. To mě trošku zklamalo. Kde je ten druhý? Tady. Se schovává. On se mě bojí? Ale no tak, já jsem jenom nenápadný zaklínaček. Nenápadný zaklínaček, který umí udělat vás topinky. Stopivců topinky. Pane bože, co udělám z toho Griffina? Udělám Griffinky. A kde je ten třetí? Tam je, zadu. Tak, oblaka plynu. Ano, jsou jedovatá, nicméně. Ale je zrovna přímo jenom jedovaté. OK, bacha, topivec. Lokneme to, nedolokl jsem to až tak. Ježišku na křížku, co já jsem zaklínače. To nedovedu tolerovat tady tuhle šikanu. Tak, hurá. Topivci, páni, toho jsem taky hezky rozříz. OK, takže co tady máme? Máme topivčí mozek a kost příšery. To se bude hodit, až budeme dělat nějaké silekvary. Nicméně právě teď tady myslím dělat už nic nemusíme. Je tady ještě někdo? Nebo respektive byl, ale vypadá, že ten. Jo, s tím to asi nějakým způsobem nedopadlo dobře. Takže zavoláme si. No, píše, půjdeme nějakou cestu, proběhneme tady ten smrad. Tak, dojdeme na nějakou cestu. No a půjdeme se podívat na úkol zabít Griffina. Nejprve ale musíme. Tady za bandu. Nejprve ale musíme trošičku něco málo zjistit. To znamená, musím se ptat bylinkářky na řešetlák, což je kytka. A nebo taky to zní jako nějaký trest, nějaká rákoska. O moje matko, ten Sita se donesl další pětku, dones ten řešetlák, tentokrát mu to neprojde. A musím také se ptat lovce, který našel těla vojáků, kteří byli vysláni na to, aby se vypořádali s tím Griffinem a neuspěli. To znamená, musíme nejprve provést tu deduktivní práci, což je sranda. A jo, jedeme. Hledáme, tady jsou různé úkoly, na ty se dneska dívat nebudeme, budeme se dívat na tu hlavní, protože tady je neustále něco, co můžete dělat. A hrozně se mi líbí, že tady nikdy není správná cesta. To znamená, tady. Co tady děláte? No tady hraje Minecraft, no to je bordel. Takže jedeme dál, huš.
Ok, tady dav lidí, bylo by asi hezké, kdybychom je objeli, nicméně ono jede i trošku porazit, ale to dělat dneska nebudeme. Takže jdeme za bylinkářkou zeptat se na řešeťák, řešetlák. Ok, tyjo, tady, tady má solidní zahrádku, tady možná něco, možná bych mohl něco konfiskovat. Vydrž koně, pust mě. Tak jsem trošku zraněný, já si tady spapám chleba, co mi zdá nějakou regeneraci. Dobrý večer, madam. Bad time. Not at all. Hand me the beggar tickets, the red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses, small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. Hledám řešidlák, ženská. Chci spráskat svého syna. Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water, it'll stink worse than a week old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking. A few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Saar, something, something. Ah, good to know the black one's looking out for our welfare. Doubt Emperor Amir cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man. There are no decent men in the army. There are only orders. Not from here, are you? Bitterness in you, too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Tak, udělali jsme si evidentně novou kamarádku, doufám, že to u toho i zůstane. Tady má teda nějakou zásobu, to znamená, já to tady jitrocel, páni, to si dáme, doufám, že tady bude i rozmarín. Tak, bylinkářka se nám bude hodit, což znamená, že nám ona snad bude moct něco i naučit. Na teda bylinky, co je tohle? Černošípek, Ježíši Kriste. Černošípek také, a tohle jaké fial? Čemeřice, počkat, to zní celkem důležitě. Já to tady skonfiskuju a ona vykoukne z toho okna. Hej, co mi to tam teda za šupáka, kitky? Sorry, nezapomněl jsem vzít něco pro moji slečnu, nebo já nevím, těžko říct. Takže musíme se dostat na dno řeky, tam kde budou utopenci, krucifix, a získat ten řeš něco. Řešiták, něco takového. To znamená, to by nemělo být daleko, snad. Ne, dřív je tady lovec, takže se nejprve zeptáme lovce, to znamená, ono nás to krásně vede pomocí té minimapy. Ta hra vypadá tak dobře, koukejte na to. Ach můj bože, a neustále je co dělat, i když jste viděli tam nějaká ženská, která se stará o bylinky, vypadala zajímavě. Co když je to nějaká čarodějka, co když ji vyhnali, no to je to, co se mi líbí. Prostě kamkoliv člověk jde, tak na něco narazí, na něco zajímavého, tak jo. Ok, tak jdeme za to, že... Počkat, aha jo, musím nejdřív najít řeku, ne. No nevadí, ten týpek je tady kousek, super. Not so fast, Roach. Ne, počkej, nechtěl. Ježišmarja, pardon, já jsem tady omylem udělal mému koníčkovi nějaký nový účest, to jsem nechtěl. Pardon, schováme meč, nerad bych vyděsil lovce. Říkám, schováme meč. Tak, zaklepat, jo, já nemůžu vejít, ok, tak zaklepeme. Ježiši Kriste, dveře, největší problém. Ale ne, on někde loví. Ok, takže, teďka se podíváme na naše zaklínačské smysly, já tady začnu. A vidíme tady jakési stopy. Faster. Takže ty stopy vedou... Bůh ví kam, já bych je nejdřív měl proskoumat. Podíváme se, jestli byl na koni, nebo pěšky, nebo co měl sebou, kolik jich bylo a tak dále. Trails fresh. His love just left home. Tak, on to právě lívnul, to je blázen. Ok, kam ale šel? Budeme sledovat stopy. Šel tady, ok. Doufám, že není moc daleko. Ok, tady kličko je jako zajíc, dobře. Půjdeme dál, já budu sledovat. Vy ty stopy můžete totiž najít, i když nemáte ten zaklínačký smysl. Třeba tady jdou vidět, ne až tak dobře, ale jde to. Nicméně Geralt má zkušenější oko, než mám já. A vypadá to, že jdu zatím dobře. Ale Myslav, tak to si až srandu, teď. Co by kamenem dohodil? Čau Myslave, jsi Myslav? Not so fast, Roach. Co to tady děláš? You, Myslav. Hear that? Wolves. No, wild dogs. Yes, more dangerous than wolves.
I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them? Ah, I see. You a Witcher. That monster slayer they's talking about in the village. I'll show you, sure. But, I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Sure, Griffin's not going anywhere. No, dogs might though. So step careful now. Come on. Je náhoda, objeví se tady zaklínač a on zrovna musí vyřešit nějaký obrovský problém. Ohledně psů, pane bože, proč se tohle třeba nestane někdy mi, když musím dělat úkol do matematiky, tak přijde nějaký matematik a já, no jako můžu ti pomoct, ale nejprve, proč si ta ženská koupila 30 melounů? Tak jdeme teda sem, jdeme hledat psy a tady budu, na tento cíl nemůžu útočit, já jsem ani nechtěl, jsem chtěl zapnout. Jdeme na psy a čemeřice, poznám čemeřici, jsem úplně bylinkářka. Tak ten týpek má luk, ale pochybuji, že ho bude používat, protože evidentně všechno zase odběru já. Co? No jo, psi, krucifix už jsou tu. Ok, dáme si asi igni, to je vždycky fajn. To je nějaký červený pes, co to je za psa? Ježiš, to je nějaký retardovaný pes. Ty vole, tohle, on zabil dva, hej, nech mi něco, on zabil všechny tři. No tak fajn, tak jsem ti pomohl. Není zač. Jsem se nechal kousnout tím psem přímo do oka. Nevadí, vezmeme si maso, z toho uděláme večeři pro celou vesnici. A ten je kous... Ale ne, proč jsou tady všichni mrtví? Dieter. You know him. We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's Hunter. But that was before. Well, a long time ago. Sorry, hope you weren't close. No, not at all. So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Tohle je paráda, protože já jsem si myslel, že to budu muset udělat celé sám, úplně celé. Dostal jsem úroveň, krása. Celé sám. Nicméně ukázalo se, že ten týpek je lovec a zvládl by to úplně, o to v podstatě zvládl. Tak, dostali jsme novou úroveň, to jsem určitě nechtěl. Máme se podívat na nové schopnosti, to znamená evidentně, já jsem to popravdě řečeno ještě až tolik neskoumal, nicméně máme tady dostupné body, boj, zaklínačské věci, alchymie, pak je tam ještě něco, Bůh ví, co to je. To jsou přímo schopnosti a tohle jsou mutageny. OK. Tak dáme si nejprve boj, což znamená rychlý úder jakýmkoliv mečem. To zní celkem dobře, ten už evidentně umím. Takže dáme si. To by to něco úplně drsného, co pak tady není nějaký speciální. OK. Takže ještě bychom se mohli podívat na. Ježiši Kriste. Mohli bychom se podívat na tady ty znamení. Víte co, necháme ty meče a dáme. Poškození, jasně, poškození, to je vždycky fajn. Dostupné body, naučit se schopnost, ano. Tak, jsem od dneška bojovník jako drak. Takže Máslave, nebo jak on se jmenuje, Myslav. Kde jsi našel ty týpky? Musíme to zabít rychle toho Gryfona, protože sakra práce, to není zas tak jednoduché, jak se může zdát. On totiž tady může terorizovat celé okolí, Alex Senka. Můžu si ji osedlat? Nějaká retardovaná Senka, jak to, že ještě přidala? Jak se tady vzal můj kůň? Počkej, tady jsme byli celou dobu? A on mě vzal na takovou odbočku, ježišmarja, Myslave. Čená se nám nějak smrákat, sakra. Jsem chtěl jít do té řeky dneska, uvidíme, jestli tam bude pršet, tak mi bude zima, nepůjdu tam. Jak se ty stromy krásně, můj bože, to je tak dobrá hra. To je fajn, jo, tady to vypadá jako místo činu. Jo, jsem si všiml. Blade stretching down to. Watch out for yourself now. I'll be fine. Not the first Griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Good hunting now. Tak ježiši Kriste, co se to tady smráká, to je přijíždějí jestli apokalypsy? To vypadá hezky, to vypadá jako bouře. Já mám rád bouře. Tak musíme tady proskoumat, což znamená, zapneme svůj šestý smysl a proskoumáme tak láhev. OK, pily. Počkej, tady jsou nějaké si zvuky. Co to je?
Zub si. OK, snad jsou daleko. Nebudeme je rušit. OK, nejsou daleko. Jsou tady kousek. Ty vole, co se to zvedá za apokalypsu, jak jsou moc daleko. Dobrý, nebudou útočit. Takže musíme to tady, musíme to nějakým způsobem prohledat. Takže tady se taky, ježiši Kriste, kečupová party. Tady taky, oh můj bože. OK, tak to asi nebude kečup. Tady byla teda nějaká ta party, co znamená... Ježišmarja, Geralte, koukni se na ten oheň. Já furt, jak když si zvětším ty schopnosti a soustředím se na ně, tak slyším ty vlky a mě to strašně znervozňuje. Já si furt myslím, že jsou blízko, oni jsou relativně daleko, a tak jako já tam chci nechat, jo. Musím, jako... OK, ale teď už to asi... Pýto mi vlci, no musíme to tady rychle. Tak, co jsme tady ještě minuli? A, stopy, počkat, stopy.cz. These prints are older and deeper. Heavily armored. Elf guardians probably. Takže by odsud přišli, moment, nechal jsem tady ještě nějaký signál. Já ty vlky budu muset zabít, to je strašné. Mě to strašně štvou. A proč jsem udělal tu genocidu těch vlků v okolí? A nevím ani. No dobrý, tak to asi nějakým způsobem budu muset vyřešit, protože já tady budu muset jít a oni na mě skočí. Tak, kde pak šli? A oni tady, počkej, oni tady bořili most. Oni jsou paliči mostu. Sakra práce, co se tady stalo? Co to tady je? Moment, to je nějaký rychlé cestování, neděkuju. OK, oni šli teda odsud, pak... Tady nějaká truhlice. Amatérská sadu pro opravu zbrojí, pane bože Geralte, co se tady zkouší, já se snažím vzít amatérskou sadu. Tak, lněné plátno. OK, to zní celkem dobře. Zkusíme se nějakým způsobem vyšplhat zpátky nahoru. A zkusíme najít, odkud oni přišli, nebo... Tak, pokračuju, a počkej, ale tak to asi... Byli to oni? Mně se to tak líbí, jak tady všechno tak praská. To já si fakt připadám jako nějaký zaklínač, kruci práce. Tak, kde pak má hnízdo ten psovlk? Fum, že teďka nejhle dotočím, ještě nemám tu pitomou věc, co to bylo, řeholnice, nebo... Nějaká věc, nějaká kytka! Zím si, když skáčeš velké propasti... Můžu se... O, kruci, tak to není dobré. Aj, jsem byl jump jako blázen. Tak, oni mu... Oh, to je on? Počkej, oni zabili toho Gryfa? Co tady je? Je to živé nebo mrtvé? Vybruje mi zaklínač, teda ovladač. To znamená, že mi vybruje i medailon? Je mrtvý, že jo? Tak práce splněná. Larvae and her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other Griffin must be a male. Jo, my jsme zabili maminku a tatínek se nám chce pomstit. Tak, podíváme se spíš, co to je přímo za Griffa, by to bylo dobré. Thick shaft, dense barbs. Royal Griffin. No jasně, že královský, to nemůže být nějaký retardovaný, zmenšený Griff. Ne, prostě královský, Terminátor 3000, lovec lidí. Boží, proskoumat rány. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Že ona se... Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Yeah. OK, podíváme se ještě na věk. Beak tips worn. Grey hairs in the coat. 10-12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. OK, takže 12-letý samec. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started. Takže musíme zabít tatínka. Musíme to tady nějakým způsobem celé vyčistit od Griffů. Takže teďka si musíme zavolat příprava na boj. Ano, kováři, zbrojíři, já nechci žádné kováře. Kuň! Čemu koně? Kde je kuň? Musíme se dostat domů. Koníčku, bacha, tady jenom Griff, toho se nelechní. Počkej, není tady nějaká věc? Počkej, není tady činou náhodou něco, co bych si mohl vzít, třeba nějaká helmička nebo... Počkej, ale mi pořád vybruje ten... Mi pořád vybruje ten medailon, neznamená to, že tady něco by mohlo být? Ale by dost dobře něco mohlo být? Počkej, tady něco hůčí, co to tady je? Magic. A place of power. Aha, tak proto mi tady vybruje ten ovladač. Načerpat moc. Tak si dáme nějakou tu mocičku.
Tak ještě jednou. Výborně, já jsem není mocný. Takže uložíme si hru, protože víme, jak to se mnou dopadá většinou. Půjdeme si vzít. Ano, předchozími verzemi, já vím, to tak většinou bývá. Takže uii, jsem strašně šťastný, že jsme našli hnízdo. Půjdeme teďka teda. Já myslím, že se můžeme vrhnout na tu řeku. Zkusíme to nějakým způsobem. No. Musíme najít tu řeku. Neskočíš? Koni. Ti dám důvod. Skoč! Blbej kůň, nevadí. Tak to teda vezmeme jinudy. Ježíš ten kůň, musím si koupit nového. Já vím, že to je klepné, ale OK. Tak půjdeme tou cestou, kterou strom, no dobře. Tak, jdeme domů, jdeme domů. Půjdeme zpátky tam, odkud jsme přišli, než se naštvu. A zabijeme nějaké ty zmetky, kteří tam byli. Nebo respektive zkusíme vzít. Ježišmarja, další nějaká zeď. Zkusíme vzít nějakou tu řešetlák, ty je. A pak zkusíme toho Gryfa zabít. To počasí je tak pěkné. Škoda, že neprší ještě. Takže řešetlák, kde by mohl být ten zmetek? Tam je nějaká chatka, to znamená, že tam někdo bude bydlet. A... Huš! Tak, dobře. Kolik je hodin? 13:12 a je jasno, no tak s tím jasností nejsem úplně tak... Ne, já budu muset plavat. Ne, že bych se bál, ale ten problém je v tom, že tady to plavání je uděláno absolutně hloupě. Ale fakt hloupě, no nic. Tak to teda půjdeme tady nějaký způsobem okrást, natrháme si bylinky. Tady máme asi nějaký další úkol, ale ten dělat teďka nebudeme, půjdeme se soustředit na toto. Uvidíme, jestli tady nejsou nějaké dravé ryby nebo tak něco. A jdeme pod vodu. Musíme najít řešetlák. Kde pak ho máme? Samozřejmě, že tady nebude hnedka na začátku, bude někde jinde. Tak, kde pak máme řešetlák? To by byl on? Já chci jít dolů. Ježišmarja, já chci jít dolů. Tak, řešetlák. Kde je nějaký řešetlák? Tak, to je nějaký... Geralte! Mám to? Mám to, tak teďka nahoru dochází dech. Takže teďka si půjdeme promluvit s Vesemirem, což je... Tak trošku takový můj tatínek, když si to řekneme na rovinu. On mi pomůže se na to připravit. Nebo respektive aspoň ho připravím na to, co já se chystám udělat. Cože, ty chci zabít toho Gryfina, tak šimagor, Geralte! Ne, nemusím, to bez toho asi nějakým způsobem se nedostaneme dál. Ale možná bychom měli počkat na lepší, i když neměli bychom počkat na lepší počasí, Gryfin lítá. A pokud, jasně, já jsem mokrý, mě bude zima, když ta fouká. Pokud ten Gryfin létá, tak my bychom mohli krásným způsobem využít toho, že je hnusně, on se bude blbě lítat, když je tak hnusně, nebo ne? No nevadí, uvidíme. Ne, doleva, doprava. Tak, hledáme Vesemira. Kde je? Kde si zase fláká? Tak, tady jsme v té vesničce, jo, tomu kováři jsme pomohli. Tak, pomohli s tou, já nevím, jsem to měl nějakou kovárnu spálenou nebo co. Tak. Tak Vesemir tady, Vesemir si tady dělá nové kamarády. Vesemire. Got good news and bad news. Good news first. Captain of the Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the Griffin for him. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tredegor? Hunting that Zugul in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. No to si píše všechno, ready, já se tady ready jak je nikdo. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Zůru na koně a jdeme. One out already, other side of the stream. Good. Me there. Jdeme tam, jdeme na řeku, nebo kam. Připrav se na boj s Gryfem. Oh, počkej.
Připrav se na boj, namíchej elixír hrom. Okej, hrom, dobře, já jsem v životě nemíchal nic. Tak, jasně, já tuším, já už jsem hrál pár zaklínačů. Potřebuju hrom. Hrom do toho. Tak, potřebujeme houbičky a jakési novorozeně, nebo co to tady, nějaký zárodek člověka. Ten si vezmem. Tak, podařilo se, mám to v inventáři, super, dáme si ho do inventáře, stačí jeden. Tak, dáme si to do inventáře, což znamená, my to máme přímo, já vím. Tak, máme tři dokonce, no krása. Tak a dáme si ho místo, no počkej, ale to jídlo bychom si mohli taky nechat. Jak tak na tím uvažuju, no, tak nemohli, aha, okej. Nevadí, takže máme třikrát hrom, hrom do čepice, aby to vzal. Kde je ten můj kuň, Kde ten kuň mě sleduje, vesemír už tam teda šel. Tak, dále, když se podíváme do bestiáře, tak víme, že na Griffina platí ještě bomby, ty nemám, a znamení Art. To znamená, že pokud ho uardujeme k smrti, tak ho to asi, je to Art, ne? Je to Art. Tak z toho asi velkou radost mít nebude, takže to si, teď si to nepřipravíme, ale evidentně časem jo. Je tady spousta dalších věcí, na které se podíváme v dalších pohledech, žádný strach, mám v plánu natočit velkou část této hry, ne samozřejmě nějaký příběh, ale prostě putování Steralta, Steralt, to jsem já, odeška. Abych přejmenoval kanál, koukám. Tak, jdeme, jdeme zde, poblíž té řeky, jak říkal Vesemír. Připravíme tu past. Koně bych měl nechat asi tady, ať se mi nevyplaší někam a neuteče, já už ho nikdy neuvidím. Tak, Vesemír, to si... Vesemír se dal na zahradnictví, si tady sadí jahůdky. A stream, amber waves of grain. Charming place. Perfect for an ambush. I know how to choose them. So, ready? Jako nikdy. Let's start. Wind's good. Bait scent will spread quickly. Now all we have to do is wait. Come on, we can cower in the shade of those birches. Já doufám, že si to uložilo, protože já jsem na to zapomněl. A já vím, jak to dopadne. Vždycky to tak dopadne. Once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract? No, I'll go to Kaer Morhen. Little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes, and that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. To je koza za všechny prachy tohle. Ok, takže evidentně tady čekáme dalších 20 hodin a... Nejsem expert, vlastně jsem. Tak jdeme na věc! Co to je? Kuše. Ale je taková maličká kuše. To je makuše. No jo, díky moc. Tak, a witcher with a crossbow. We breaking with tradition. Stop talking. Got a griffin to kill. Tak, já pevně doufám, že jsi to uložilo. Tady máš ovečku. Záhy zjistí, že to není až tak ovečka. Tak, jdeme na věc. Počkat. Já jsem se tady. Já si dám teda kuši, i když já nevím, jestli chci kuši. Napijem si toho lekvaru, hrom do čepice. Označíme si Griffina a jdeme na věc! Použijeme... Tak, to nemáš radost toho, co? Tak a rychle pryč, ty krávo, taková bomba. Ježišku na křížku, okej. No a je po boji. Ne, vrátí se! Ej, to vypadá tak dobře! Pat sem, ty šašku! Vypadá to, že jsem s tou... Tak takhle ne, já jsem hrál Dark Souls. Evidentně to na mě nenechalo žádný efekt, ježiši. Tak, tady máš. A nemáš radost toho, co? Tak pojď, já ti ukážu, jak začne toho Geralt. Ježiši Maria, au. Tak, dáme si tu kuši pitou, protože ten tutoriál nezmizí, pokud si ji nevezmu. Okej, tak teď jsem dostal ale čočku. Pane bože, co po mě chceš? Já si to vezmu, tu kuši, ale už mi dej pokoj. Tak. Tak, 13, no páni, to je damage. Tej vole, to je. Over 9000. Proč ten Griff jde po mně? Kde je Vesemír, když ho člověk potřebuje? Platí ještě, počkat. Jak to, že už nemám ten hrom? To mám vypít další? 30 vteřin. Sakra, jsem čekal, že to na pár minut. Pojď dolů, dokud funguje hrom, ne? Ty jeden mrňavej, co pak jsem sebou, co máš kuši? Oh, krucifax.
Krucifax. Okej, dochází mi hrom. Už vím, proč jsem si dostal 3 jako tutoriálovou misi. Tak a teďka zažiješ ještě čandu, já se napiju ještě jednou. Tady máš tuhle věc. A jdeme na něj, Vesemíre, ukážem mu začít to. Okej, tak teďka, o můj bože. Okej, nemusíme to zpřehánět. Ježíš, taková bomba, chudák Vesemír, to už je starý chlápek. Prčic. Okej, půlka životu v háji. Ale už zhruba chápu, napiju se vody. Jestli nevšimejte, já si tady dám vodičku. Ale pečené kuřecí stejnko, taky zní dobře. Zvýšíme si regeneraci. Nikam nepůjdeš, já jsem se ještě neskončil. Okej, on evidentně se mnou už ano. Tak, tohle je fajn, to se mi líbí, tak to je moc hezký boj. Nic nebude. Já jsem mačkal špatný čudlík na uhy, proto jsem dostal takovou čočku hroznou. Já nevím, tak už je jako není špatná, ale ta prostě někam úplně jinam. Ježiši. Tak, za 13. Není zas tak moc. Tak, a ve sem je ze dvou stran. Nepůjdeme na to hloupě. Je rychlej, a ty jsi pomalý, proč se na něho koukáš? Já potřebuji pomoc, co pak to nevíš? Pit, oh, okej. Okay. Chci nabít, tak pojď. Geralte. A Vesemíre do něj! Speciální útok! Vesemíre, pomož mi, pane bože! Dobře, já si tady na další kuřecí stejinko. Že tohle evidentně nepůjde. Bože, ten je otravný. Okej, okay, já si tady na, že Vesemíre teda, ty jsi fakt týpek. Ještě jsem si dal tolik kuřecích stejínek. Jsem vykradl místní McDonald. Tak, nevadí, zrušil jsem mi cíl. Pitomý kriv. Okej. Ježiši kriv. Okej, to možná budeme dělat na dvakrát. Ale nevadí, já tady splácám svůj kyblík s kuřecími. Nebude škodit po mně, když ti to nedovolím. Tak, takhle to půjde. Ale ten... Pitomý kriv, no nic. Musím počkat, až on zautočí. Třeba teď. Tak, a teďka použiju art, dělej! Tady máš art a do něj! A rychle Ježiši Kriste, ale ten, jako to fakt není příjemné. Poslední kuřecí, teďka mám dvakrát cír, no tyjo, já si myslím, že jdem zabíjet nějakého grifa, ne teda jít na piknik. Já už jsem tady spořádal porci pro 3 lidi. Okej. Okay. Dám si další cír. Teďka mám vlčí játra, o můj bože, a když přijde čas na kaviár. To je bomba tohle. Tak jo. Proč jsme nenechali tu ovci sníst a nedali jsme do ní nějaký jed nebo něco? Bylo by to podstatně snazší, Ježíš Maria. Vlčí játra, dobře, to zní dobře. Mimochodem hraju to na druhou nejtěžší obtížnost, znamená jako, já nevím jakou. V každém případě je to celkem obtížná obtížnost, co si budeme nalhávat. Vlčí játra, tak teďka už jsem na suchu. Čekají mě sírová játra, ne sírové maso. A rychle pryč, jste na útok. Pitomý orel. Okej, okay, syrové maso, no tak hol dostanu salmonelu nebo tak něco. Mě už bolí žaludek z toho, jak tady furt žeru. Tak mě bolí srdce, když vidím Vesemíra, jak nedělá vůbec nic celou dobu. A tak Vesemír není tupec, on počká radši na ten boj, a já ne, já jsem vycvičený, že se musí vyřešit hned. Došel mi hrom do čepice. Tak. Okej, okay, tak to asi nedodžnu normálně. Jo, mám to je kuši. Tak jsme v půlce, jsem možná střelil do svého koně, tak asi nejsem úplně jistý. A došlo jídlo. Došla nám večeře, takže musíme opatrně. Kady končí sranda. Dobře, já zkusíme nějaký jiný přístup, zkusíme Igny. Zkusíme Igny, tak co říkáš na Igny, nemáš rád Igny? 102, to je pěkné. Co to tam bylo napsáno, já jsem to nějak nestihl. Počkej, ne, on chce utek, já jsem ho zranil, ne, počkej mě zpátky. Sunat. Ale ne. Utekl nám Griff, Vesemíre. Kuň, potřebuji koně. Dělej. Zaklínačské smysly, no, teďka mi utekl, potřebuji si natrát nějaké. Vesemíre, než ho půjdeme dodělat, potřebuji si nastavit nějaké fast food, evidentně. Tak, zaklínačské smysly, sledujeme, krev. Ok, nicméně. Já se fakt asi budu muset stavit do té vesnice a trošku se najíst. A tady nějaký mlín bláznivý. Tak, tady jsou všude stopy krve. Kde? Dobře, okej.
Jdeme, rychle. Hlavně si musím dát pozor. Ať to přeskočí ten kůň. Koni ská... Ok, já tam jdu pěšky, to je... Co, co tady člověk neodejde, sám to nemá. Toliko gladnému zaklínači, tak co? Myslím, že už nebudeš lítat, co? Jdu zpět. Jako fakt. Budeme hrát tuhle hru. Opravdu. Ok, nebudeme. O, tak ale teď jsem ho sundal jak pán. Dobře, teďka musíme vypočítat nějaký... Jak má proti němu útočit, když neustále útočí on? Kde je Vesemír? Ale ne, tohle nedopadne dobře. Vesemír tam na mě mává, Vesemír dělej. Ježiš, au, tady to začíná být celkem kritická chvíle. Škození ohněm, hoří. Takže evidentně oheň mu vadí víc než nějaký... Ok, Vesemíre, tohle tady končí sranda. Jo, ty jsi moc starý a já jsem tak moc mrtvý trošku. O, můj bože. Tohle na tebe platí, kamaráde, když někdo sundá ze zhora. Tak rychle pryč, protože ten tvůj útok není příjemný, aha. To je fajn, že jsem na to tak hezky přišel až u konci souboje. Co to bylo? On zařval, aha. Zpátky, ne, nemůžu útočit. Ne. Okej, přebím kuši. Se netrefil, musím přebít zase kuši. Tak, Igni na tebe. Ohoříš a já jdu pryč. Už jsem na to přišel. Já hraju jak tupec. Okej, sebe. Rozšířu, no tak ale ty, já jsem tady polomrtvý Geralt. Rozšířu naše pole působnosti, kde ten? Dobrý, útočí na Vesemíra. Vesemíre? Tak pojď, královský Griffe, já jsme spolu se neskončili. Pokud tam, co to tam zpracovává? Tak, tohle není. Ježišmarja, se poměr zve. Tak, já si tady přebiju kušánku. Střeluj ho, Geralte. Sundej toho Griffa. Ty vole, to je drať. To není Griff, to je drak. Tak, musíme sundat, já teď nebudu s ním bojovat, když je ve vzduchu, nebo respektive když je na zemi. A počkám, až spadne a pak ho zpracuju. Jako Geralt už je vážně polomrtvý. Co polomrtvý, on je skoro mrtvý. Teďka to dostal. Já jsem v nevhodné pozici. Je napínavé, zvládne to Geralt nebo Steralt? Nebo Griffon, tak počkej, musím počkat, až přiletí. Tak. Tak, oheň. Zpátky. Oheň mu nic nedělá. Myslím si, že nemá rád oheň. Pacha, ježíme se mi neuhyní. Tady jde o život. No, můj bože. Konečně se ho Vesemír dotknul, to se mi až nechce věřit. Uleď. Zlý holub. Tak, zase do vzduchu. Pitomý pták. OK. Nevadí, teď už to zvládneme hezky, doufám, že to nebudu muset, asi to bude muset, já celé ho znal. V každém případě, teďka už vím jak na to. Teďka já od něho nebudu útočit tak hloupě jak předtím a mám veškeré zásoby jídla. Můj baťoch je sice nekonečný, evidentně ne, ale teď už to zvládneme, teď už to půjde dobře. Já bože můj, OK. Měl jsem si zahnat více knih, kdyby jsem si zahnal více knih, tak bych věděl, že ten art je fajn, ale že ten druhý art je lepší. Tak, jdeme. Že mnohem lepší použít na jeho Igni, protože začne hořet. Možná. OK, takže jsme v té situaci, kde jsme byli předtím. S tím rozdílem, že nemám koně, bůh ví kde je, teďka ho nebudu obtěžovat. A jdeme nahoru. Teďka už víme, co máme dělat a co nemáme dělat. Teďka vím, že na jeho nemám útočit a nenechat vesemirádně blokne ten, ty je blázen. Tady hraje dotu, já jsem nějaký creep nebo co? Tak, pojď, tak, kde pak ho máme? Jo, tady ho máme. Tam je svěž. Tak, Igni máme i tohle, já myslím, že jsme ready na boj. Tak jo. Ahoj, fešáku. Jak se máš, královský Griffe? Já myslím, že z toho nemá radost. Tak, musíme sunat. Tak. Nice. Oheň. A rychle zpátky. Vesemír to koupil strašným způsobem, ale to nevadí. My rozhodně ne.
Tak, ok, to byl šílený roll. Podá to, že vesmír ho moc nezajímá, ale to nevadí. Tak, a začíná hoře, teď se mohu útočit, nevadí, ale trošku střelím. Tak, au, moje nožička. Tak, jen let, ok, to není let. Tak, teď už letí a teďka, teďka bych si nepřál být tebou. Tak, oheň. Útok. A rychle zpátky, protože teďka už to jako hrozí. Tak, hodný grifonek, no to. Vesemír, útoč. Pozor, to není útok, teda respektive, to je útok, to není úlet. Teďka uletí. Zabij grifa, no to se zdálo teda mnohem snazší, než jsem si myslel. To jsem měl moc lek tvaru. To jsem měl před tím bojem tak trošku opít, decentně. Tak. Se na mě řeječí. Tak, tak, to vypadá jako úlet, to je dobré, to je dobré, to je dobré. Co to tady kličkuje? Tak, ne. Dobrý. Na poslední chvilku, oheň. Hoří, už je skoro dole. A já to dodělám. A je dole, je to doma, dámy a pánové, byť se to může zdát neuvěřitelné, Steralt porazil neuvěřitelnou šelmu. Not bad, not bad. Though you could stand to improve some things. Man spends his whole life learning. Not a Witcher, unless he doesn't want to live long. But more on that later. Take the Griffin's head to the Black Ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn. Kde jinde? Takže toto je náš boj, podíváme se, co dostaneme z Griffa, dostaneme mozek, dráp, oko, mutagen, pěkně, a trofej, kterou si můžeme dát, kterou si dáme asi na opasek, co? No jo, nejenže ho zabijeme, zabijeme mu maminku, tatíka, ještě mu sekneme hlavu a budeme jí nosit na opasku jak největší BRS, no jasně, že jo. Tak, teďka bych měl, kde mám trofej, jo, mám na koni, okej. Okay. A to je pěkná trofej, to bych taky s sebou tady asi netahal. Takže tady toho více nedáme, já vám mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento šílený pohled líbil. V dalších pohledech se podíváme na další dobrodružství Steralta z Rivie, což bude neuvěřitelná sranda. No a já vám mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento pohled líbil. Pokud ano, tak vřele doporučuji, ať dáte video palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím je větší pravděpodobnost, že se brzy podíváme i na další pohled z této fantastické hry. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.